Mrazivé počasí ani vydatná sněhová nadílka nedokázala odradit stovky otužilců z celého Česka, kteří dorazili během prvního prosincového víkendu do Hradce Králové na 51. ročník otužileckého Labe 2023 a 22. ročník memoriálu Františka Kašparovského. Plavalo se na různě dlouhých tratích. Voda měla pouhé 2,4 stupně Celsia a vzduch minus 2 stupně Celsia. Plavou se jednak tratě nezávodní, 100 a 250 metrů, kde jde jenom o to tu danou trať uplavat v dané teplotě, v dané vodě. A pak se závodí na tratích 500, 750 a 1000 metrů. Tam jde o čas, vítězové dostanou nějaké ceny a všichni dostanou body do Českého poháru v zimním plavání. Jako první proběhl závod na 100 metrů a do mrazivé vody se ponořili plavci nejrůznějších věkových kategorií a ani po absolvování závodu jim nechyběl úsměv na rtech. Ty plavci budou někde 10-11 minut ve vodě a zase pojedou domů nějakých 300 km. To je prostě tam se říká láska k tomuto sportu, jo, protože tudy cestujete sem, tudy domů, ale ve vodě jste jenom chvíli, ale do té vody. Poté přišly na řadu další tratě a startovalo se na několika místech. Mezi závodníky byly i ženy. Plavu už 20 let v zimní vodě, plavu teďka 250 metrů, to stačí v tomhle zimním počasí, takže si myslím, že to bude dostatečný. Pomáhá mě to hodně, hlavně na psychiku. Člověk má při to vodu takovou pokoru, ale když vyleze, tak to je... To je prostě bomba, no. Do Hradce Králové zavítala z Pardubic i mistryně světa v zimním plavání Renata Nováková. Podle ní jsou přednosti otužování nesporné. Plno lidí říká, že jsou méně nemocní. Já bych spíš řekla, že ten průběh nemoci je rychlejší. Že nebýváme třeba nemocní týdny, ale je to v řádu dní. A určitě jako je to rychlejší a to tělo je líp na ten chlad aklimatizovaný a zároveň ta parta lidí okolo je úžasná, takže to nám dává i energii takhle zvenku. Hradecký oddíl dálkového a zimního plavání, který je pořadatelem těchto závodů, má v Hradci Králové mnohaletou historii, která sahá až do roku 1972. Klub má poměrně silnou základnu a otužilci se pravidelně účastní nejrůznějších závodů v Česku i zahraničí. Plavou ženy i muži a v klubu mají také plavkyni, které je více než 80 let. A i letos si v rámci otužileckého Labe v chladné vodě zaplavala. Dobrý.